Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jindřich Zobl. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžu si u vás odložit? Můžete si odložit a můžete se i posadit. Tohle je luk, to poznám na první pohled. Výborně. Posaďte se, já jsem se chtěl zeptat, pane Zoble, ano. Jak vás mám představit správně, abych neřekl nějakou pitomost, protože nejsem tak kvalifikovaný. Klidně, jak vám to slina na jazyk přinese? Ne, já myslím, no to já jsem řekl vaše jméno, ale teďko v rámci toho kontextu, co tady chceme ukázat, nebo o čem chceme spolu mluvit a co vlastně vy děláte. Western... Westernový performer, westernový... Westernový performer nebo westernový účinkující. No, vy to děláte jak dlouho? Cirka 30 let. 30 let? Ano. Čili vy jste zkušený westernový performer. Doufejme. A na co máte specializaci nebo takhle? Já ten obor tak neznám, tak to musíte pochopit. Tam jsou nějaký specializace? Jako v tom, co si kdo vybere a jde mu dobře, ne? Vy jste, pardon, měli bychom říct, vy jste vyhrál, že jo? Ano. Co jste vyhrál? Byl jsem... Jen to řekněte, ať to vědí. I Pavla, ať to slyší. Vyhrál jsem účast v tomto pořadu, což mě velice potěšilo. Jste vyhrál účast v tomhle pořadu? Ano, já to beru jako výhru. Ne, tak to já taky, to mě těší, ale co jste vyhrál? Tak samozřejmě byl jsem na řadě soutěžích, protože dělám různé disciplíny, odházení nožem. Co jste vyhrál? Vyhrál jsem disciplínu v házení nožema tomahavkem. Nožema vyhrál nebo jsem... tomahavkem? Prosím? Nožema nebo tomahavkem? Tam se házelo v obojím. Jo, takhle, to je disciplína pro nože a tomahavky. Ano, ale já to beru ve stručnosti. A to jste, jo, takhle, jo, bychom... A to jste vyhrál? Ano. Kdy? Už je to nějaký pátek. No, tak ale vyhrál. Ano, vyhrál. Ono to no dobrý, bylo... tak tady dneska tomahavky dělat nebudem naštěstí. Ne. Ne. Moji... No nebo jestli jste to vyhrál před 30 lety, no tak dneska nemusíte mít ten drive, že jo? Někdy rád bych dokončil i větu, ale... Jo, na to tady... tam domluvíme. Na to tady není čas, hele. Já si myslím. To musíte trošku švihat, ty věty. Dobře. Vy jste ještě... takové jako do filozofického pořadu, to mi tady nedělá. My jsme tady taková běhna jenom uliční. Ale já v té talk show bych zase chtěl nechat vyniknout vás, nejenom sebe, já nejsem tak... Ne, to jste dobré, no. Takže... Soutěže v biči, čtyřnásobný mistr České republiky v ovládání honáckého biče, druhé místo v ovládání dvou bičů z Las Vegas 2003, třetí místo v ovládání dvou bičů Oklahoma 2005. Do toho cena za nejlepší show v žonglování s westernovými revolvery. Jak to sype dobře, panečku. Že jo. A to je cen teda? Něco byste... na té skříni doma je. Na něco se tam práší, ano. No, tak vidíte, jak to umíte říct hezky, rychle a dobře. Když mi dáte prostor. No. A teďko dneska jste přišel s lukem. Ano. S tím, že bychom si zastříleli. Chcete si zastřílet? No, jako jak? Z luku. No to vím, že z luku, jako. Jste asi přišel v domnění, že já jsem debílek, ne? Jako já vím, myslel, že se z luku jste... střílí šípama, ale... Já myslel, že jste pan Kraus. No jsem, ale tak to tohle... Nějaká divná ta tetiva. Což tetiva, ale ta orientace toho luku. Jo, ono to je tady zamotaný nějak. Co je s tím? Většinou lidi říkají, takhle, jo. To je rozbitý. Takhle, jo, už to je lepší. Jo. No ona tohle, já myslel, že to bude šlacha. Ona je to umělá šlacha. Ale je umělá. No. No. Jediný, ale... co je na tom luku umělý. No jinak je dřevěnej, ne? Jinak je to celodřevěný, takzvaně primitivní luk. Mm-hmm. To znamená, že nemá žádný výhody a technické vymoženosti jako to jsem si všimnul.
A jenom pro vaši informaci je z nejlepšího, nebo podle názoru mnohých, z nejlepšího dřeva na světě, a to je z Osage Orange. To je Osage Orange? Osage Orange, ano. Osage Orange? Jak to pojmenujete, tak to bude. Vy jste říkal Osage? Orange. Orange. Jako pomeranč. Aha, tak jsem chtěl vědět. Osage Orange. Ono no, to tak znělo jako Orlič, jako. Ne. Osage Orange. Ano. To je Osage Orange. Ano. Padá to jak vrba. To je možný obzvlášť, když ho máte vzhůru nohama. Má být takhle, jo? Vy jste takový puntíčkář ještě, ne? A prosím vás, tak ta střelba z toho se dělá na nějaký terč, nebo na co se to dělá? Jako v té disciplíně. Já rozumím. No. Jako v téhle disciplíně. Tak jste řekl, rozumím, a hned jste se začal ptát znovu. Abych rozuměl lépe. Tak. Vy se taky ptáte znova. No já jo, já musím. Co to nesou? Jo, takhle, to bude pro vás. Tohle? Ne. No vy budete střílet, ne? Já budu střílet aj na tohle. To? To si vymyslel kdo? No já ne. Já snad. No já taky ne. Chcete, že já jsem jdu a říkám, přineste terč a dejte jabko na hlavu, nebo? Já nevím, co jste jim napovídal. Já nic nepovídal nikomu. Talk show. Talk show, no. Já dělám talk show. Ano. Bez ten tady budete dělat vy. A tohle to vy jste si o to neřekl? No, nevím. Jo, takhle. Vy tady budete hrát vyšší dívčí, jako. Jak jste se hrál, kdo to nese, co to je a tak. Vy jste zvyklý z toho westernu, že si můžete dělat, co chcete, co? Ne, tak vy byste zkusil vystřelit šíp na to jabko? Nebo co to tam je nahoře? No, jestli proti tomu diváci nic nemají, nemají, morálně budou podporovat, tak bych to zkusil. To budou. Tak pojďte, pane Zobl. Já vás doprovodím, jo? Dobře. Jo, vy jste tak vzdychnul, jako že o to nestojíte, nebo co? Nejdřív si zkontrolujeme tohle. Můžu se na to připravit. Ne, tohle si takhle vemte, udělejte si, co potřebujete. Ještě mě řekněte, na co máte tohleto. Tam je kudlička, jako? Tam je kudlička, ano. Tak, abyste mohl vytáhnout, zasunout. Jo, to je dobrý, no. Takže ještě jenom, já než se ostrojím, tak bych požádal zde přítomnou dámu, aby mi přeleštila šípy, to je takový báječný. Aby vám přeleštila šípy. Dáme to starší, zkušenější. Ano, vy. Prosím, no dáme každá tři šípy. Já nevím, asi, jestli mi to Pavel dovolí. Prosím vás, dovolil byste své partnerce, aby mi přeleštila šípy? Je nějaká jiná možnost? Samozřejmě. Ne, dovolím. Dovolíte. Tak já vás jenom požádám, abyste uchopila. Máme tady jelenici, ano. Vynechte péří, prosím, jo? Vynechte péří, to ve vzduchu vede. Jde o to přeleštit jenom každé jednotlivě, prosím. A jako, vy chcete, aby vám přeleštila ten konec, ten bodec, jo? No já potřebuju přeleštit šípy, jenom. A to děláte to vždycky tohleto? Ano. Jo. Pokud je nějaký ochotný asistent či asistentka, tak. Aha. Je to teda pohyb takový. No, tak jsme, pane Zobl, spadli do bulváru tady s vámi. A co jste si to dával na ruku ještě, kdybyste mě vysvětlil? Tohle je chránič na prsty. Ano, to někdy měli chlapi jenom na jednom prstu, ale vy to máte na třech. Jako to je na tu tetivu a na to. To je na tetivu, ano. Aha. Jo, protože tady máte nervový zakončení a bez toho se. Jako každej nebo jenom vy? Já předpokládám, že každej. Jo. Ano. Tak dobře. Ano, můj partner řekl, to stačí. Já se ani nedivím. No máme ještě tady, když tak Pavlu, no tak kolik budete potřebovat celkově těch šípů? Jak, no. Já nevím, v toulcích mám dost, ale tak uvidíme. Všem, že jich máte dost? V toulci. V toulci? V toulci. V toulci. Musí říkat toulec. Jsou toulovcovi jeskyně taky, ale to s tím nemá nic společného. A tohle je toulec? To je toulec, ano. Aha. To je takzvaně zádový toulec. Zádový. Pak je nějaký břišní? Ne, boční. Boční? Boční. Ten mají většinou sportovní lukostřelci.
To je boční toulec. Ale tak... já mám zádový. Ne, to vidím, no. No a vy teda tyhle ty nevyleštěný, to tam máte jenom jako dekoraci, protože budeme používat ty vyleštěný. Tak já vám je přinesu. Děkujeme moc krát. No, to je Pane jiný kafe. Ještě... Jo, to je kůžička na to, jo. Aha. No, to je úplně o něčem jiný. Tak, vy chcete, abych... Já vám můžu sekundovat? Ne, vám můžu... Ne, nechcete? Jo. Dobře, mám dost vašeho pohrdání, kdybyste sundal... Sundal to jabko a to můžeme nějak předvíst lidem. Kdyby vám to nevyšlo, no tak se nic neděje, nebuďte z toho nervózní. To nebylo pohrdání soudem, no, ani místní společností, to ne, bylo... Ne, to je jasný, no. A jenom, abychom se to vyjasnili ještě, abyste pak neříkal, že jste myslel a takový tyhle ty... Tohle, jo? Dobře. To znám, já myslel, že chcete a takový ty... Tak, pane Zobl, budeme držet palce. Fous. Ale dobrý. Ticho. Můžu? Jestli chcete, můžu vám vyndat ten šík? Byste si ne, to nedali z jednoho do druhého. Jo, takhle vy to chcete, jakože až ten třetí. Jako frajeřinka, levá, pravá a teď. Už tomu začínám rozumět. No tak. No dobrý, no kolik máte těch šípů? Já jsem leštila jenom tři. No právě. Tak do desíti budeme střílet a pak uvidíme, no. Hezky! Jindřich Zobl! To je, dámy a pánové, pro dnešek všechno. Děkuji vám za pozornost a těším se s vámi za týden na stranu, buď divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.